Ahojky, tady je vaše fialová kytka a já vás vítám u nového videa. A dneska se tedy podíváme opět na krimi případ a bude to zmizení jedné mladé dívky, která studovala vysokou školu a poměrně dost se zajímala o počítače, ale ať nepředbíhám, pohodlně se usaďte a jdeme na to. Susan Lyle se narodila v Saratoga Springs v New Yorku v roce 1978 jako nejmladší ze tří dětí Douga a Mary Lyleových. Její dva starší sourozenci ji popisovali jako takového miláčka rodiny. Tichou dívku, která vybíhala ze sprchy s mokrými vlasy, aby si napsala básničku do sešitu poté, co jí tam zasáhla inspirace a byla velkou faninkou kanadského tria Rush. Susan začala brzo projevovat zájem o počítače. Některé dokonce prý i sama sestavila. Bavíme se o 90. letech mimochodem, jo? Poté, co Susan v roce 1996 s vyznamenáním absolvovala Bellston Spa High School, nejprve rok navštěvovala State University of New York at Oneonta a poté přestoupila na Sunny Albany, protože cítila, že kurzy informatiky na původní univerzitě nebyly pro ní dostatečně náročné. Přestup do Albany ji zblížil nejen s jejím domovem, ale také s jejím přítelem. Tím byl Richard Condonem, o několik let starší spolužák, se kterým začala chodit, když byli oba ještě na střední. Ten sdílel Susanin zájem o počítače a on nastavil její počítač tak, aby k němu měl přístup z toho svého. Susan svá studia doplňovala a vydělávala si nějaký příjem dvěma zaměstnáními mimo školu. Jedno bylo v počítačové společnosti v Troy a druhé v obchodě Babbage's v Crossgates Mall, něco málo přes 3 kilometry západně od kampusu nad předměstí Westmere. Susan volala nebo mailovala svým rodičům a nebo Richardovi téměř denně. Její matka vzpomíná, že když naposledy 1. března 1998 mluvila se svou dcerou, Susan si stěžovala, že má málo peněz a čeká na svou další výplatu, až jí dojde. Matčinu nabídku, že jí mezi tím nějaké peníze klidně půjčí, ovšem odmítla. Susanina šéfová Babbage si vzpomněla, že Susan byla koncem února 1998 ve stresu kvůli nadcházející zkoušce v polovině semestru, kterou, jak sama řekla, potřebuje nejen složit, ale taky složit ideálně na výbornou. Ráno 2. března byla ve škole až do 16 hodin. Poté odešla ze severního kampusu školy, kde bydlela na koleji Colonial Guard, do své práce v Babbage's. Podle své šéfové prý měla na zkoušce pocit, že ji udělala dobře, ale působila poněkud unaveně. Pracovala tam do zavíračky ve 21 hodin. Pak údajně nastoupila do autobusu dopravního úřadu hlavního okresu a vrátila se do kampusu asi za 10 minut půl desáté. Řidič autobusu, který pravidelně jezdil na této trase, později potvrdil, že ji viděl nastupovat do jeho autobusu. Nebyl si však už úplně jistý, jestli ji viděl vystupovat na autobusové zastávce Collins Circle v kampusu, kousek od její koleje. S jistotou ale tvrdil, že určitě nebyla v autobuse, když dorazil na konec trasy v centru města. Kamarádka Susan říká, že Susan vystupovat z autobusu na zastávce Collins Circle viděla. Bylo prý asi 9:45. Od té doby ji už ale nikdy nikdo neviděl. Druhý den ráno 3. března Richard, který navštěvoval jinou vysokou školu v oblasti Albany, zavolal Dougovi a Mary Lyleovým. Řekl jim, že se Susan předchozí noc nevrátila na svou kolej a že neví, kde je. Obvykle mu po návratu z práce zatelefonovala nebo poslala e-mail, ale tentokrát mu ani nezvedala telefon. Rodiče tedy zavolali kampusovou policii, aby formálně nahlásili její zmizení. Ale bylo jim řečeno, že krátká absence není pro vysokoškoláky tak úplně neobvyklá a že by si neměli dělat starosti, protože je pravděpodobné, že se brzy znovu objeví. Navzdory ujištění si Lyleovi starosti dělali, protože toto chování se jejich dceři moc nepodobalo. Suzy neriskovala, řekl její otec. Neflámovala, nepila nic, nebrala ani nic podobného. Důstojník, který šel na její další naplánovanou hodinu, ji neviděl. Její spolubydlící řekli, že Susan se v noci 2. března nevrátila do svého pokoje a že kdyby ano, tak by určitě slyšeli přicházet a cinkat klíčemi.
Lyellovi také zavolali do Suzaniny banky, která je informovala, že debetní karta jejich dcery byla použita k výběru $20 z bankomatu v obchodě Stewart Shops Albany přibližně v 16 hodin. O 2 dny později, což bylo zpoždění, které Doug Lyell později kritizoval, policie školního areálu souhlasila poté, co Susan zameškala další test v polovině semestru, stejně jako její všechny další naplánované hodiny, že její zmizení tedy nebylo typickým případem zmizelého vysokoškoláka a zavolala na pomoc policii státu New York. Lyellovi a škola vypsali odměnu $15,000 za informace. Letáky se Suzaniným obrázkem byly vyvěšeny na akademické půdě a v oblasti poblíž školy. V prvních 2 týdnech vyšetřování se policie zabývala 270 stopami a prohledala 120 hektarů poblíž Collins Circle, včetně zalesněné oblasti a jezera Rensselaer na východním konci Albany Pine Bush, kolem Interstate 90 a taky samozřejmě kampus. Zvláštní pozornost právě zbudil i ten výběr z bankomatu. Obchod Stewart's, kde se nacházel ten bankomat, měl totiž bezpečnostní kameru. Problém byl v tom, že ta se zaměřovala pouze na oblast kolem pokladny a neukazovala ten bankomat. Takže vlastně nebylo možné určit, kdo ten bankomat v tu chvíli používal. Muž, který teoreticky v té době mohl použít kartu, by měl na hlavě kšiltovku Nike a byl později tedy hledán jako možný svědek nebo zájmová osoba. Každopádně ten, kdo tu kartu použil, znal správný PIN. Richard řekl, že PIN znala samozřejmě Susan a on sám, ale nikdo jiný. Podle rodičů také vždy vybrala přesně $20, kdykoliv šla k bankomatu. Rodiče řekli, že Stewart's na křižovatce Central Avenue a Manning Boulevard, něco přes 3 kilometry jihovýchodně od kampusu, nebyl v části města, kterou by Susan někdy navštěvovala. Policie nakonec muže s kšiltovkou Nike vypátrala a dospěla k přesvědčení, že s případem nemá absolutně nic společného, i když ho samozřejmě nedokázali zase úplně vyloučit. Ale prostě to vypadalo, že se tam jenom nachomítl v tu stejnou dobu, kdy došlo k tomu výběru, takže je dost možný, že šel prostě jenom kolem. Banka také řekla Lyellovým a policii, že jejich záznamy ukázaly, že Suzanina karta byla v den, kdy zmizela, použita ke 2 výběrům z různých bankomatů. K jednomu došlo ráno u bankomatu poblíž autobusové zastávky Collins Circle a druhý byl potom v obchodním centru zhruba v době, kdy tam měla dorazit do práce. Při obou výběrech bylo vybráno $20. Takže to by zase čistě teoreticky mohlo ukazovat na to, že ty peníze zase vybrala ta Susan. Její matka si však nedokázala představit, proč by její dcera během jednoho dne provedla 2 výběry. Vyšetřovatelé uvažovali o souvislosti s podobným zmizením další vysokoškolačky stejné školy, Karen Louise Wilson, která zmizela před 13 lety poblíž místa, kde byla naposledy viděna i Susan. Policie ale mezi nimi žádné spojení nenašla. Odsouzený násilník, který porušil podmínečné propuštění a opustil oblast v době, kdy Susan zmizela, byl krátce považován za podezřelého, ale policie ho po návratu z Illinois do New Yorku vyslechla a vyloučila ho. Na základě nejistoty řidiče autobusu, zda Susan skutečně vystoupila v Collins Circle, začala policie také zvažovat možnost, že by té noci do kampusu možná vůbec nedorazila. Někteří vyšetřovatelé se dokonce domnívali, že se možná nedostala ani do toho autobusu. V květnu byla její jmenovka z práce nalezena asi 27 metrů od autobusové zastávky na parkovišti naproti směru, kterým by jela, kdyby se vracela na svou kolej. Nedalo se ale určit, jak dlouho tam ta průkazka byla a policie z ní nebyla schopná získat žádné další důkazy. Další možnost přišla od spolupracovnice Susan v obchodě. Vyšetřovatelům řekla, že jí Susan asi měsíc před svým zmizením řekla, že si myslí, že ji někdo pronásleduje a že by to měl být někdo, koho tak úplně nezná. Spolupracovnice však také řekla, že se nezdálo, že by se Susan třeba té osoby nějak víc bál. Policie nikdy nedokázala zcela vyloučit Richarda, Susanina přítele. Její matka později řekla, že její dcera se při několika příležitostech pokoušela vztah ukončit, ale poté, co se z toho Richard údajně hroutil, tak s ním zůstala. Po zmizení řekl policii, že Susan byla jeho snoubenka.
O takovém vývoji jejich vztahu Susan své rodiče, která jim teda téměř denně volala nebo jim psala e-maily, tak úplně neinformovala, takže jako je těžko říct, jestli skutečně už třeba byli nějak zasnoubení nebo jestli to třeba řekl jenom tak. Těžko říct. Mary si taky vzpomněla, že 2 týdny předtím, než její dcera zmizela, tak s ní byla na výletě za Maryinou matkou, takže u babičky. Když se Susan zeptala, zda by se nemohli zastavit u Richarda doma, protože to měli po cestě. Susan řekla, že chce dát Richardovi valentýnské přání, i když se během této krátké zastávky nestalo nic tak nějak zvláštního. Mary v roce 2012 řekla, že přemýšlela i nad tím, jestli její dcera ve skutečnosti Richardovi nedala Dear John letter, což by mělo být něco jako, co ukončuje vztah, jo, že se s ním prostě rozešla. Kvůli zvýšenému napětí, které zřejmě viděla v životě své dcery, začala uvažovat, zda se Susan nemohla zaplést třeba s někým jiným. Policie ale o něčem takovém nikdy nenašla žádné důkazy. Richard měl na dobu, kdy Susan zmizela, alibi. Hrál s kamarádem videohry a ten kamarád to také policii potvrdil. Ale po prvních rozhovorech s policií Richard odmítl podstoupit test na detektoru lži a také uvedl, že další výslech absolvuje jen v přítomnosti svého právníka. Na otázky médií o případu v pozdějších letech odmítl odpovídat. Jeho matka uvedla v roce 2010, že se oženil a pokračuje ve svém životě dál. Ještě v roce 2005 byl muž jménem John Regan, který čelil soudu za únos z roku 1993 v Connecticutu, zatčen poté, co se pokusil unést studentku na Saratoga Springs High School tím, že ji vtáhl do své dodávky z ulice poblíž školy. Vzhledem k tomu, že Saratoga Springs je kousek od Bellston Spa, rodného města Lyellových, policie a rodina přemýšleli, zda nemohl být zodpovědný i za zmizení Susan. I poté, co byl Regan odsouzen za pokus o únos, v Saratoze odmítl s vyšetřovateli mluvit o případu Susan. Případ zůstává otevřený a státní policie nadále sleduje všechny stopy, které přijdou. V roce 2012 věnovala televize Investigation Discovery Missing Susan epizodu Zmizela. Jejich příběh nám připadal zajímavý, řekla výkonná producentka Elizabeth Fisher. Toto je příběh zdravého života vysokoškoláka, který zmizel. Otec Susan zemřel v roce 2015. Jeho žena pokračuje v jejich aktivismu i hledání. V průběhu let kontaktovalo rodinu 75 jasnoviců s různými typy. Mnoho z nich zahrnovalo vodu, což naznačuje, že Susan by již nebyla naživu a její tělo by bylo tedy někde ponořeno, řekněme. Mary je sice propustila a poznamenala, že v hlavním městě je tolik vodních ploch, že jsou tyto informace poměrně nejasné na to, aby byly nějak užitečné. Přesto ale v roce 2016 řekla jednomu deníku, že neustále zažívá zvláštní pocit, když jela přes Crescent Bridge po US Road 9 přes řeku mezi Albany a lázněmi Ballston. V červnu toho roku s ní vyrazil reportér z novin a taky nějaká snad místní firma, která provádí high-tech mapování a tady ta firma aplikovala svou technologii na dno řeky v této oblasti. Nebylo ale hlášeno, jestli tedy našli něco, co by mohlo být nějak významné, takže to vypadá, že spíš asi jako nenašli. V roce 2018 vedoucí vyšetřovatel New Yorkské státní policie John Kemp řekl: domníváme se, že šlo o trestný čin. Je šance, že se odstěhovala? No je to možné, ale realita je taková, že se pravděpodobně stala obětí násilného činu. Během jednoho roku od zmizení jejich dcery začali její rodiče lobovat za změny v newyorském zákoně, aby se vypořádali s tím, co viděli jako nedostatky původního vyšetřování. Od podpůrné skupiny se dozvěděli o kalifornském páru, který úspěšně loboval u zákonodárců, aby provedli podobné změny poté, co se jejich dcera, Christine Smart, ztratila v roce 1996 z univerzitního kampusu v tomto státě. Oslovili státní zákonodárce, kteří sponzorovali návrh zákona formálně známý jako Campus Safety Act, ale označovaný jako Susanin zákon, který vyžadoval, aby střední školy a univerzity ve státě měly podrobné plány pro vyšetřování násilných zločinů a případů pohřešovaných osob,
které se vyskytly na akademické půdě a také jejich okamžité nahlášení státu. To prošlo a 6. dubna 1999, kdyby Susan oslavila své 21. narozeniny, to guvernér George Pataki podepsal a v platnost to potom vešlo začátkem roku 2000. Lyellovi poté zaměřili své úsilí na změnu federálního zákona, aby se zvýšila věková hranice, ve které musí místní policie hlásit pohřešované osoby do Národního informačního centra pro kriminalitu. Ta hranice byla 17 let a oni chtěli, aby se zvýšila až na 21 let. V roce 2003 podepsal prezident George Bush zákon z roku 2003, což byl právě souhrnný návrh zákona o opatřeních, který měl chránit děti před různými druhy újmy a do kterého byl zahrnut právě i Susanin zákon, který tuto změnu jakože prováděl. Policejním oddělením to také umožnilo hlásit tyto případy Národnímu centru pro pohřešované děti, od kterého mohli získat další služby, jako je třeba tvorba letáků, plakátů. Téhož roku se Lyellovi účastnili konference, na které hovořili další rodiny pohřešovaných osob. Hodně zasáhl projev jedné ženy a když s ní poté mluvili, řekla jim: mohla jsem ležet v posteli s pokrývkou přes hlavu celé roky, ale já jsem se rozhodla, že sem půjdu a promluvím o tom. Manželé se rozhodli tento příklad následovat. Mary Lyell začala o svých zkušenostech veřejně mluvit a spolu s Dougem založili Centrum pro naději, které kromě šíření informací o pohřešovaných osobách a vzdělávání orgánů činných v trestním řízení o jejich zvýšené odpovědnosti podle nových zákonů poskytuje podporu rodinám zmizelých. Lyellovi pokračovali ve svém lobbystickém úsilí, které v roce 2008 vyústilo v další federální zákon pojmenovaný po jejich dceři. Zákon Susan Lyell Campus Safety Act uzákonil celostátní ustanovení podobná těm v zákonu státu New York z roku 1999. Vyžadoval také, aby vysoké školy a univerzity měly zavedené politiky, které jasně vymezují roli kampusů, místních a státních policejních agentur při vyšetřování násilného trestného činu nebo zmizení v kampusu, aby se omezil druh zmatku a zpoždění, který Lyellovi věřili, že během prvních dnů v podstatě bránil vyšetřování Susanina zmizení. Stejně jako legislativa z roku 2003 byla přijata tím, že byla začleněna do většího souvisejícího zákona, zákona o příležitostech vysokoškolského vzdělání konkrétně. Další Susanin zákon ve státní legislativě ještě neprošel. Státní senátor James Tedisco od svého členství ve shromáždění v roce 1999 představil návrh zákona, který by zvýšil tresty za násilné trestné činy spáchané v prostorách jakéhokoliv vzdělávacího zařízení nebo do vzdálenosti 300 metrů od něj. Doprovodné návrhy zákonů ve státním senátu, které představil tehdejší vůdce většiny Joseph Bruno, procházely touto sněmovnou každým zasedáním až do roku 2007, ale Tediskův zákon se nikdy nedostal na půdu shromáždění, ani když byl menšinovým vůdcem tohoto orgánu. Podle všeho se dál nějak snaží ten zákon protlačit. Co se týká nějakého mého zhrnutí, tak mě teda trošku připadá podezřelý ten Richard. Já vím, že on má alibi a myslím si, že kdyby je neměl, tak by měl teda opravdu velký problém. Ale pokud je třeba pravda to, že ten jejich vztah už v této době nebyl úplně dobrý, byl nějaký napjatý, nebo se ta Susan s ním nějak snažila rozejít a byly s tím nějaké další problémy a tak podobně, tak je možný, že teda tam k něčemu mohlo dojít. Možná to ani nebylo tak, že by ten Richard vyloženě jí chtěl něco udělat, ale je možný, že si na ní někde počkal s tím, že si s ní chtěl promluvit a potom se nějak postrkali nebo něco a já nevím, strčil do ní a ona spadla, praštila se do hlavy a bylo to špatný. Hlavně, co se týká třeba těch výběrů z bankomatu, tak pokud ten člověk, který tu kartu skutečně použil, znal PIN a ten PIN by měla znát jenom Susan a jenom Richard, tak jeden z nich by to byl. A Susan vždycky vybírala $20 a Richard 100% věděl, že Susan vždycky vybírala $20. Takže ono to trochu nahrává tomu, že to buď byla ona, nebo to byl on, kdo vybíral ty peníze z toho bankomatu. Jediný, co jsem si říkala, jak by se ještě dal třeba zjistit ten PIN ke kartě, tak
Někteří lidi to dělají tak, že si na lepící papírek napíšou ten PIN a přilepí si to na tu svoji kartu. To prosím vás nikdy nedělejte, jo, protože tam, jakmile byste tu kartu někde ztratili nebo by vám ji někdo ukradl, tím v podstatě otevíráte dveře k tomu, aby si ty peníze opravdu mohl vybrat. Ty 4 čísla si prostě zapamatujte a hotovo a nemějte to nikde hlavně napsaný a už vůbec ne nikdy, kde máte tu kartu. Ale mně tohle to přijde nepravděpodobný, pokud si to ona pamatovala, pokud si to pamatoval ten Richard, ta Susan rozhodně nebyla podle mě žádná hloupá holka, jo, to prostě nevidím důvod, proč by si jako nepamatovala svůj PIN, proč by si ho takhle někam psala. Takže pro mě je Richard podezřelý, ale má alibi. Další věc je, že to tam trochu spojovali i s nějakým případem, který se stal před 13 lety, což samozřejmě by spolu souviset teoreticky mohlo, ale nevím, mně to prakticky přijde už moc dlouhá doba. Kdyby to bylo od toho případu rok nebo třeba ještě 2 roky, tak dobrý, jako taky každý násilník neunáší holky tady každý čtvrtek, jo, ale těch 13 let, to si myslím, že spíš byla náhoda. Jinak, co se týká třeba případného útěku Susan z toho jejího života, tak jediný, co mě napadá, takže by to mohlo být kvůli tomu příteli, kvůli tomu Richardovi. Ale zase na druhou stranu myslím, že zrovna tohle to by se dalo snad řešit nějak jinak. A jestli skutečně někdo pronásledoval, nebo jestli se skutečně s někým zapletla, to je otázka, jestli ji třeba si mohl někdo takhle nějak jako vyhlídnout a potom ji napadnout. Když je to všechno strašně těžko říct, všechno jsou to jenom teorie. A to by tady k tomuto příběhu tady bylo už ode mě všechno. Já vám děkuji za zhlédnutí, samozřejmě pokud se vám to video líbilo, tak mi můžete dát like, pokud mi k tomu chcete něco napsat, nebo máte nějakou vlastní teorii a tak podobně a dali jste si do souvislosti něco, co třeba mě úplně nemuselo napadnout, tak mi to určitě napište do komentářů. No a jinak samozřejmě, pokud mě ještě neodebíráte, tak si ten odběr určitě dejte. A kromě tohoto kanálu mám tedy ještě kanál Creepy Flower, tam dávám creepypasty, takže pokud vás baví i creepypasty, tak se tam určitě otočte a budu ráda, když mi budete sledovat i ten můj druhý kanál. A kromě YouTube jsem ještě na Instagramu jako fialová kytka s podtržítkem uprostřed, tam mě taky můžete sledovat, pokud používáte Instagram a ráda vás tam uvidím a dávám tam info ohledně vycházení videí na obou mých kanálech, takže třeba dopředu budete vědět, že vyjde nové video odpoledne a tak podobně. Každopádně to už by bylo z mojí strany opravdu úplně všechno, úplně absolutně všechno k tomuto videu. Takže si užívejte prázdniny a léto a já se budu těšit zase příště u nějakého dalšího videa.